Jo, už jsem tady. Agrona? Jo. Jo, ten Agron má hodně velký. Hlavně, že jsem už dělal 5kovej. No, mám. No, tak registruje tu Pokédex. Má rokovou hodičku. Má Arialis a... OK. Počkej. Kámo, ještě 20 expů, teda CPček a měl by jsem 3000 mutů. Čus lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsem mohli vidět z počátku, tak jsem si chytil to Jektika, jo, super. Registruje tu Pokédex, dneska je teda Community Day na Cyndaquily. Jak si můžete povšimnout, tak mám 6 shiny Cyndaquilů. A no, já si myslím, že si jich pár power-upneme, protože mám 211 candy a pak si uděláme ještě tak společná shiny. Můžeme jít do toho. Tak a ještě je tady můj kamarád se mnou, opět. Ano, ahoj. Vítek, Brutík. No tak, už se, hej. Pak se mi to spavnul, že by další Cyndaquil. Že by další shiny. Komu, kolik jich tady je? Já se chci první Charmandra. Shinyček. Kamarády první Charmandra. Shinyček. Shinyček. Na Charmandra. Říkám, že je Shinyček, tak Shinyček, vole. Když Charmander taky může být shiny. A ještě jeden. Ten není. Budeme se ještě na toho Charmandra. Myslím, že mám na něm taky nějak 70. Je, mně se to laglo. To jo. Tam bylo 13 lidí. To jo, no. O, Charmander. O, 75 CP, tak toho chytím lehce. Co mi fledne, tak se zabiju. Ty jsi měl 600 CP? Ty vole, proč já jsem ultra bully, já debil. No, já bych ho hodil. Vole. Já hodím silver. Hej, slyšíte to lidi? Mně se to jako kolíbalo, tam byl ten zvuk toho, ale nehýbalo se to. Charmander vaska. Kamo, hady, kolik mám candy? 99. 98. Narodil se Počkej, tyhle už jsem kontrolovala vlastně, i když radši. Kámo lidi, dneska jsem si ještě mohl evolvnout toho Charmandera, ale... No, tak dneska ne. Počkej, nemáš ty dvě rare candy. No tak ty vole, ty jsem dal do Mewtwo. Ty vole. Ale tak já jsem nevěděl, že mám 97 candy, teda co? Teď mám 97. Hele, Shelder, ještě. No, na toho nebudu dělat šelniček, ale tak jdeme teda power-upovat na full. Když já už jsem chtěl kliknout evolve, power-up. No Cyndaquil asi ne, aby měl trošku víc CP. Plus 11? Really? Tak to je pěkný na nic. Ani jeden Cyndaquil není shiny. U mě taky nebyl, ani jeden. Ale prostě ani jeden se mi nestane, nebo jako on. Měl jsem 2 a on ještě má 6.
No tak lidi už jsem ho povrapoval do 600, já myslím, že to úplně stačí, tak se... Jo no. No tak nic, tak jdeme do toho. Tak, wait lava. Aspoň aby mě... Já už tady mám 2000. Tak to bývá v těch gameska. Jestli bude 1200, tak máš 2100 určitě. To bude tak 1000. 1200. No a ono je jenom 600, že jo, ty si... Jo, já mám taky 1600. No, co? No. Ještě asi párkrát povrapnu. Aspoň aby měla 1100. Počkat, teď se mi přibírat víc. Asi 10. 100 jsem takový. A jenom 2 shiny. No tak No, už nevydal video. jo, no, už jsem hodně dlouho nevydával video. Taky nechápu, absolutní jsem retard. Kamo, no tak, ještě tak dvakrát povrapnout. No takže mám na to Stardust. Jo, asi jo, ještě. Přesně asi na to dvakrát. Kamo. Jo, přesně, to vyšlo. Taky bych si rád dal. Kamo, ona je teď fullová? Kolik? Jo, asi, ne, nemám, asi, já nevím, já už jdu na jí Evolve teda, na ta explosion. Přesně to hlavní, že? Jo no. To tam je hlavně. A teď přesně to be continue by to mělo být, že? Ano, ano. Teď tam ještě Já teda už jednoho ta explosion mám, dostal jsem ho z nestu. Teda ne, ještě kolik? 2000? Jo, 2000 bude. No, Jo, 2000, to jde. 200? Já měl 2000. 221. Já měl 32. Tak, Já nádhera. Tak, A nespoustu. podívejte se na náš Instagram. Jo, tak v popisku, když tak dám náš Instagram. Shut up, bitch. No nic, no. Chtěl bych jsem něco říct, že jak jste mohli vidět, tak už mám special guest na Spiritomba splněný. Jsem tady jenom čekal tady na tuhle chvíli. Čeká, kdo se mi to spolne. Osmablu, A shiny. ještě tam trošku vzadu je ten takový lož. No, tak to mi je jedno zrovna, protože jich mám teď 5. No tak jdem na toho Spiritomba. Shut up. Tak pojď. Oh yes. Spiritomb. Jo, kdybyste se jinak psali, proč je tam vždycky catch 108 Pokémon. A pak takovýhle jakože catch 108 Pokémon with berries nebo něco takového prostě. Tak to je kvůli tomu, že prostě Spiritomb se skládá z 108 Pokémonů. To je hodně zajímavé. Ale teď mě hodně. No tak, yes. Teda nechápu, jak se Pokémon může skládat z několika Pokémonů, ale... Ok, tak jo. Easy. Mám ho. Oh yeah, Spiritomb. Register tu Pokédex. Jo, power up, ne? Ty úplně hrozně divný. Tady je další Cyndaquil. Tady je. Ono jo, tamhle vzadu. A já už jsem tady. Tak když tak ještě zkusíme. No tak nic. A když taky si hrajete Pokémon Go, tak nám nebo prostě do toho, do komentářů napište, že jste našli shiny. Jo no. Kdokoliv. A že do Cyndaquil, protože třeba Cyndaquil 10, nebo třeba Swablu 2, No, počkej. já jsem dneska vyšel třeba 1. Šiny. Počkat, jdeme se kouknout, kolik jich mám. Asi 9, ne? Jo, přesně 9. No nic, tak lidi, já se s vámi budu loučit, jo. Tohle je takový prostě menší video, jo, z toho, jak jsme hantili Community Day a jinak. Jo, jinak se zatím mějte, dejte tady tak aspoň 5 lajků, 6 lajků, nebo 5. A nebo víc samozřejmě, to můžete, hele ano, můžete i víc a nějaký ten koment hezký, říkám hezký. No a v popisku teda budete mít asi ten náš Instagram. No tak se zatím mějte, a Anory se tady s vámi loučí a zatím čau.